tak jo. Takhle, no tak klasicky bych udělal jako stoleček. Já vím, že oni ty stoleky jako na suši, že jsou jako takový nízký, že můžeme udělat takhle třeba nízký stoleček a oni u toho budou sedět jako v tureckém sedu dva lidi. Jo, jo, jo. A budou jíst to suši. Jo, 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 to je super. Jo. A budou na takových jako prcích třeba jenom. To znám z filmu. No, no, no. Mají takový malinký polštářek a jsou jo, naproti sobě. Jo. A oni jim tam většinou ještě jako přinesou čaj, že jo, nějaký. No, dobrý. Něco takového, to tam potom, ale takhle, můj úkol je udělat stoleček a tím to hasne. Ale my samozřejmě zase vždycky postavíme tady nějaký barák, stůl, polštářky. No jasně, a pak, ne. Počkat, my jsme měli postavit už. Ne, pojď, musí je postavit ty dva lidi naproti sobě. A jinak, co myslíš, ta podlaha, dáme asi spíš nějaký koberec, nebo necháme takhle ten iron? Já bych dal nějakou dřevinou. Udělal bych to tak, že tam dáme ty, tady třeba dřevinou, ty koberce jako, takhle, že sedí jako na koberci. Víš, na takovém jako nějakým, takhle, uh-huh. Co? Je to blbý? Akorát nebo? Ještě vybereme teda podlahu, já zkusím nejdřív tmavě, a teď zkusím světlejší. Vaše místa v národějáku jsou připravená. Teď na vás, abyste obsadili. Pilsner Urquell. Stejná chuť vyhrávat. Příbor. No. Na suši to asi těžko. Za příbor. Ale vedle na tyčky, no. No jo, ale tak. Jo, tohle je dobrý. Tohle bude asi hodně dobrý. Aha. No, není. Není to dobrý. Škoda, že nemá lepší suši, no. To bylo jakoby cílem, proto mu dám OK. Proto jsem mu dal super poop. Pojďme dál. Jo, tak tohle je ultra super poop. Tak, super poop, výborně. Mm-hmm. Jo, super takže poop. Jedno suši uprostřed. Dám mu OK, jsem hodnej, dám mu OK. No, taky budu hodnej a taky dám OK. Jasně, dobrý. Jako... No, tohle je taky jako špatný. Jo, no. Měl se víc snažit, ale hlavně každý stavěl jakoby sám, no. Ej, tohle to je dobrý, čí to je? A jo? Čí to je, tohle je fakt dobrý. Ty jo, tohle vypadá fakt dobře. Ale všichni červený, kámo, všichni červený normálně. Tady strašně lidi mělo červenou normálně. Koukal jsem na to, no, bohužel. Tady je sushi i s majonézou. Prasák, Pedro. Hlasovat, tomu jsem chtěl dát good, tam to měl fakt dobrý to suši, no. To je v pohodě, já jsem dal i za to, ale tohle epic. Je dobrý, tady má pěkný hůlky, no, ale je to moc velký. Kámo, 15. já ti říkám, všichni nám dali jenom mé červený, všichni. No, předposlední, ne? Protože tady 16. No, to jsme ještě nikdy nebyli na tom tak můžeš, špatně. Můžeš si dát do názvu videa clickbait název jako nejhorší místě. Tam chvíli ty hulky měli rukou, prostě. Já si pravda, no, když jsme tam měli tu postavičku, tak... Takže jsem byla špatná a bez